chvilku. Já bych vás tady chtěl všechny přivítat. V první řadě teda bych chtěl poděkovat Volejbalu Brno, který tuhle akci zprostředkoval ve spolupráci s trenerskou metodickou komisí. Chtěl bych přivítat trenéra brazilského družstva, kterým je pan Percy Ontnen. A chtěl bych tady přivítat paní překladatelku Štěpánku Hulákovou, která je z místní fakulty v Brně a bude překládat do portugalštiny. V průběhu té akce já jsem ve spolupráci s Jardou Šanšulou připravil nějaký okruh otázek, na který se budeme ptát. Jakýkoliv vaše dotazy už v průběhu jsou žádoucí, to znamená, jakmile vás něco napadne, tak se ptejte hned, doplňujte a ve chvíli, kdy vyčerpáme to, co my jsme si připravili, tak se můžete ptát relativně na cokoliv a ta diskuze může probíhat, dokavať budou témata. Takže jestli teda já začnu prvním nějakým okruhem a chtěl bych se zeptat, jaký je názor hosta na český volejbal obecně, co ví o českém volejbale, jak na něj působil družstvo, proti kterému hrál a jak je vnímán český volejbal z jeho pohledu jako reprezentační trenér. Uma primeira coisa, todos aqui são treinadores? Vy všichni jste trenéři? Trenéři, všichni jsou trenéři, všichni. Všichni? Bom, a primeira coisa que eu falo do voleibol tcheco é do passado. To, co vlastně o čem bude mluvit, je spíš minulost. Porque o voleibol tcheco e eslovaco era considerado o voleibol mais técnico do mundo. Československý volejbal býval považován za nejtechničtější volejbal světa, ve světě. E eu não entendo por que essa técnica tão boa do passado foi perdida para os dias atuais. A já nerozumím, proč se tahle technická úroveň českého nebo potažmo československého volejbalu tak zhoršila v průběhu těch let. E a impressão que eu tenho é que aqui tem muitos bons potenciais jogadores que podem ser excelentes jogadores mundiais, como tem vários. A mám pocit, že je tady spousta hráčů, kteří mají ten potenciál být nejlepšími hráči na světě. Porque é povo alto. Protože je zde vysoká úroveň. Seguramente mais alto que o Brasil, na média. A população em si, né? A população masculina, por exemplo, da República Tcheca é mais alta que a população masculina do Brasil. Česká populace, zejména ta mužská, je vyšší než populace v Brazílii. E acho que isso é uma condição difícil para nós, porque nós temos que buscar muitos jogadores para tentar achar os bons jogadores. A tohle je třeba zrovna pro nás v Brazílii obtížné, protože musíme hledat docela obtížně ty vysoké jedince. E me parece, posso estar errado, que aqui encontra esses jogadores a população mais alta. A můj dojem osobní, jestli si teda můžu dovolit, je, že tady v Čechách jste všichni vyšší než u nás v Brazílii. E eu gostaria que a República Tcheca voltasse a ser a potência que foi no passado. A rád bych, aby se Česká republika navrátila k těm svým té své slavné minulosti, kterou zažívala. Com jogadores extremamente técnicos. S těmi velice technickými hráči. Não somente ou dois, mas toda a seleção extremamente. A nemluvím jenom o jednom nebo o dvou, ale mluvím o celé generaci těch technických hráčů. E desculpe falar isso, mas é a impressão de um estrangeiro. A omlouvám se, že to takhle říkám, ale je to můj dojem, který mám. E eu espero estar errado, né? Porque a República Tcheca, historicamente, ela sempre tem um papel fundamental na história do voleibol. A jsem v tomhle realista a musím uznat, že Československá republika měla vždycky zásadní roli ve vývoji světového volejbalu. E que em algum momento no passado foi parâmetro para seguirmos jogar muito parecido com a Tchecoslováquia, né, na época. A v minulosti Česká republika mohla být považována i za vzor vlastně ve světě pro ten volejbal. Foi modelo para nós seguirmos. A byl to model, který jsme následovali vlastně i my v Brazílii. Hodně dávno.
Jestli někdo má doplňující dotaz, teď hned se tak hlašte nebo mluvte. Pokud ne, tak bychom chtěli nějak se dostat k podstatě toho, proč to tak je, protože ten úvod asi vystihl to, co si všichni myslíme. A zajímalo by mě, jaký je systém mládežnického volejbalu v Brazílii, především z pohledu toho, jak třeba toto družstvo během sezóny spolu trénuje, nebo zda jsou v oddílech centralizovaný třeba do středisek, nebo zda jsou prostě sesbíraný ze všech možných oddílů. To znamená, jak to družstvo spolu funguje přes rok, ten reprezentační výběr. Zda je v nějakém centru, jak trénovat. Então, agora nós queríamos saber como é que funciona com a vossa equipa. Então, como é que vocês treinam e como é que vocês estão assim centralizados para treinar? Como é que funciona aquele processo todo? Bom, a primeira dificuldade nossa é observarmos todas as regiões do Brasil, porque é muito grande. Tak náš hlavní problém je vlastně to, že Brazílie je velice rozlehlá a je pro nás těžké sledovat všechny ty brazilské regiony. Mas nosso país é dividido em 5 regiões. Naše země je rozdělená do pěti velkých regionů. E as regiões sul e sudeste, que tem voleibol de melhor nível. Melhor nível. A na jihu a na východě je ten volejbal obecně má vyšší úroveň. E são exatamente nessas regiões que tem a maior influência dos europeus. A přesně v těchto regionech oni vlastně berou mají vlastně za vzor ty evropské týmy. Por exemplo, meu sobrenome é alemão. E nessas regiões do sul e do sudeste tem muitos alemães, italianos, ucranianos, enfim, uma miscelânea de raças, né? A přímo moje příjmení je německé, takže já mám německé předky a právě na jihu a na jihovýchodě je spoustu potomků právě Němců a jiných Evropanů. E também tem muitos japoneses. Hodně Japonců. No sul e no sudeste. Então, o mais difícil é nós procurarmos no Brasil todo bons jogadores de voleibol. A pro nás je tedy zásadní, abychom ze všech těch regionů vypíchli vlastně ty nejlepší hráče. Aí nós vamos nos campeonatos brasileiros, que existem os campeonatos brasileiros em júnior e pré-júnior. Nós vamos até essa categoria, até 18 anos. E o júnior até 20 anos. Né? A vlastně dva takové velké turnaje brazilské, jeden je ten juniorský do 18 let a jeden do těch 20 let. Assistimos o nosso país tem 27 estados ou províncias. Né? A Brazílie má vlastně 27 provincií. E cada estado tem torneio, campeonato estadual. A ještě teda každá z těch provincií má svůj vlastní turnaj. E nós da comissão técnica, né? Eu, o assistente técnico e o outro técnico, nós fazemos contatos com técnicos de todas as regiões do Brasil. A my vlastně jako trenéři se snažíme kontaktovat vždycky každou tu provincii z těch 27. E a partir do ano passado, nós fizemos programa chamado Técnicos de Referência. Técnicos de voleibol, que são referências para outros. A v minulém roce jsme vypustili takový projekt, který se jmenuje referenční technici, že vlastně chodí do těch provincií a dívají se, jak to tam vlastně je s tím volejbolem. São 40 técnicos de voleibol, 20 no masculino e 20 no feminino. Je to dohromady 40 techniků volejbalu, 20 pro ženy, 20 pro muže. E que são colaboradores da comissão técnica, no sentido de buscar jogadores com perfil internacional. A kteří vlastně spolupracují s tou technickou komisí na té národní úrovni, kterou je vlastně pan Onken součástí. Eles participam de reuniões ou cursos de atualização junto com os técnicos das seleções. Oni se vlastně účastní různých školení, mají různé schůzky právě na té národní úrovni. E eles participam diretamente do treinamento dessas seleções também. A spolupracují právě i na trénincích přímo téhle reprezentace, kterou jste vy měli možnost vidět.
nós temos centro de treinamento somente para voleibol, perto do Rio de Janeiro. A my máme centrum pro trénink volejbalu blízko Rio de Janeiro. E futebol para diversão, né, dos técnicos. A taky tam máme fotbalové hřiště, aby jsme se zabavili taky fotbalem. E nesse centro, é centro muito grande, com toda a estrutura para desenvolvimento do voleibol de alto rendimento. A právě v tomhle centru se nachází veškeré vybavení pro to, abychom mohli rozvíjet ten volejbal. Então, descobrimos os jogadores em todo o Brasil e eles vão ao centro para treinar em conjunto. Takže my vlastně vypíchneme ty nejlepší hráče ze všech těch provincií, potažmo regionu, a oni se vlastně schází v tom centru, kde hrají. Para esse nós avaliamos mais ou menos uns 100 jogadores para chegarmos a esses 14. 100 jogadores? 100. 100. Trénuje tam 100 až 100 hráčů v tomhle centru. E aí treinamos juntos. A tam všichni trénují dohromady. E esse grupo, a Confederação Sul-Americana organizou o primeiro campeonato under 17, sub-17. Campeonato. Sul-americano. A tady tahle konfederace vlastně uspořádala turnaj Jižní Ameriky právě v tady tomhle centru, kde trénují. Em 2011. V roce 2011. Já ještě, aby nám v tom bylo jasno. To znamená, že ty hráči, který jsme tady dneska viděli, tak celý rok trénují v tomhle centru. Netrénují v oddílech, ale celý rok trénují v tomhle centru, jestli to tak je. Isso significa que os jogadores que nós vimos aqui hoje, eles fazem o treino lá no centro, então, durante todo o ano? Não. Durante aproximadamente 4 meses no ano. Takže není to tak, že by trénovali v průběhu celého roku, ale je to přibližně 4 měsíce v roku. Porque os outros 8 meses, eles têm que jogar nos clubes de onde eles são. A těch zbylých 8 měsíců oni hrají v tom svém jakoby kmenovém klubu. E de janeiro a março, esse mesmo grupo jogou o campeonato profissional da segunda divisão. Esse grupo jogou como seleção brasileira. Adulto, sênior. A přímo tahle reprezentace, kterou vy jste viděli, hrála od ledna do března nějakou druhou divizi brazilské reprezentace. Segunda divisão. Druhá divize. Mužů nebo mládežníků? Mužů. Homens. Os adultos. Mužů. Só vencemos uma partida. A vyhráli pouze jednou. Takže vlastně zkrátili sezónu prostě na 8 měsíců klubovou. Je to tak. Klubová sezóna tím pádem trvá 8 měsíců jenom. Então a sessão do clube, a estação, dura só 8 meses. Não, dura mais. Só que os atletas da seleção só jogam 8 meses. Mas tem outros atletas nos clubes que jogam. Na verdade são 10 meses. Ono je to vlastně jakoby 10 měsíců, ale ti hráči vlastně hrajou i jakoby v jiných klubech. E 2 meses de férias, né? A 2 měsíce mají prázdniny. Janeiro e fevereiro. V průběhu léta. A tady jak to mají se školou? E como é que funciona com a escola? A escola é grande problema. Je to velký problém, škola. A partir desse ano, nós contratamos professores para eles darem aula no nosso próprio centro. Exatamente a disciplina que eles teriam na escola. Od začátku tohohle roku jsme najali učitelé a profesory, aby právě v tom centru volejbalovém učili ty mladé kluky. Mas muitos desses jogadores já terminaram o segundo nível, antes da universidade. Ale hodně z těch hráčů už ukončilo vlastně
Da universidade? Não. Ukončili střední školu. Ensino médio, eu não sei como. A secundária. Secundária, exato. Ukončili už střední školu. E não foram para a universidade ainda. A nešli vlastně na univerzitu, protože jim je do 18 let. Porque no Brasil o voleibol é profissional. Protože v Brazílii máme profissionální volejbal. Eles estão tentando entrar no mercado profissional. A oni se snaží vstoupit na ten profesionální trh, kde by byli vlastně placení, takže už nepokračují nikde na univerzitu. E diferente, não sei como é aqui, mas eles podem, durante nos próximos 4 anos, serem profissionais e receberem bom dinheiro por isso. Nevím, jak to funguje u vás, ale u nás muži si mohou volejbalem vydělat docela slušné peníze, protože se jim živí profesionálně. Dobře. Takže když se dostaneme k tomu, že oni teda jsou 4 měsíce v centru, tak teď by mě zajímala jako náplň tréninkové práce v tom centru, to znamená, co převládá obecně, jako jakým způsobem trénují si nějakými materiálovými formacemi, jestli dělají na technice, jak dělají na technice, jak třeba dělají nějakou rekondici nebo fyzickou přípravu během těch 4 měsíců. A jak často trénují, taky jestli každý den kolik tréninků obecně ta náplň. Agora vamos ser mais concretos, então eles estão interessados como é que funciona o treinamento. Então, durante aqueles 4 meses, não é? Eles estão no centro e como é que funciona. Então, qual é a atividade física, quantas vezes por semana eles treinam e qual é a... Bom, em uma semana nós temos aproximadamente 10 sessões de treinos. V průběhu jednoho týdne mají asi 10 tréninků. Das 7 da manhã às 10h30, escola. Com os professores. Até às 10. Às 10. Od 7 10, 10h30. Od 7 nebo od 7 do 10 nebo do 10:30 mají školu, ti hráči. Então, de segunda a sábado. Od pondělí do soboty. Depois da aula, eles vão para o treinamento. A po skončení hodiny jdou trénovat. E trabalhando aí, depois da aula pela manhã, né? Um treino. E no fim da tarde, mais outro treino. Potom mají nějakou přestávku a odpoledne další trénink. Segunda, terça e quarta treinamos só pela manhã. E descansamos à tarde. Ale to se netýká vlastně pondělí, úterý a středy, kdy ten trénink je jenom ráno, vlastně potom, co skončí tu školu. Aí depois quinta, sexta e sábado, 5 treinos e descansamos no fim de semana. A potom vlastně čtvrtek, pátek, sobota trénují i odpoledne a o víkendu odpočívají. Aproximadamente mês, o primeiro mês de trabalho, só para aquisição de técnica individual. Mês. Mês treinando técnica individual. A v průběhu jednoho měsíce trénují vlastně technicky individuálně s těmi hráči. Ten jeden měsíc je obětovaný na technickou přípravu. Junto com a preparação física. Společně s nějakou fyzickou přípravou. Porque quando eles chegam para treinar, a primeira vez, existe a técnica individual não é homogênea, ela é heterogênea. Protože když přijdou vlastně poprvé na ten trénink, tak každý má jinou úroveň té techniky, takže není vlastně homogenní, každý to má jiné, oni se to snaží vlastně zprůměrovat. Aí colocamos o nosso conceito de cada fundamento, o conceito brasileiro de cada fundamento. A oni se na to snaží aplikovat ten brazilský postup nějaký. No saque, na recepção, no levantamento, no ataque, no bloqueio e na defesa. Ať už se to týká teda všech těch úrovní, jako podání, přihrávek, smečů. Para cada desses fundamentos existe o nosso conceito de jogo. A na každý vlastně z těchto jakoby útvarů máme nějaký náš recept, jak to trénujeme. Ať už se to týká bloku, přihrávek, podání a podobně. Que é discutido com o técnico da seleção adulta, Bernardinho,
com o técnico da seleção júnior e eu. Tady vlastně diskutujeme, tady tyhle postupy diskutujeme, tedy já, technik té dospělé reprezentace a technik té juniorské reprezentace. Bernardinho, pergunto se eles conhecem. Eu não Você não conheço. conhece. Bernardinho, zná někdo Bernardinho? The coach of Brazilian National Team in Sênior. Ele Bernardinho é o treinador da seleção nacional. é multicampeão. Bernardinho é ten trenér té... Bernardo. Para nós, Bernardinho. Virou Bernardo. Bernardinho jako Bernardinek. Zdrobnělina. E ele discute conosco sobre o que precisamos para o futuro. A on s námi diskutuje vlastně plány do budoucna, to, co potřebujeme do budoucna. E nos 10 anos atrás, o Brasil perdeu muito a técnica individual. A před 10 lety ještě Brazílie hodně ztrácela po té technické stránce. Porque muitos treinadores deixaram de trabalhar a técnica nos seus clubes. Protože hodně trenérů zanedbávalo právě tu technickou stránku ve svých klubech. E o nosso trabalho na seleção ficou mais difícil. A tak se naše práce pro ten výběr náš národní stala obtížnější. E gastamos mais tempo para deixar esses conceitos de cada fundamento bem definidos. A ztratili jsme, nebo obětovali jsme hodně času pro to, abychom vyvinuli právě ty techniky pro každý z těch herních vlastně postupů. Možná ještě zpátky k té organizaci té sezóny, protože mě to úplně není jasný, jestli se k tomu můžu vrátit. Vlastně u nás, řekněme od začátku roku kalendářního do léta probíhá jakýsi systém kvalifikací směrem k kontinentálnímu mistrovství a k mistrovství světa. No, to jsou víceméně směrování k finálovým akcím, kam se musí připravovat ty týmy. U nás je to minimálně ta první část v době, kdy se připravují ty hráči v klubech a musí se nějakým způsobem na ty finálové akce stahovat z klubu a dělat příprava v nějakých časových úsecích. Z toho, jak to bylo řečeno, jsem pochopil, že do konce sezóny jsou v klubech. Tím pádem tam není prostor pro přípravu na ty jejich finálové akce, jestli kontinentální mistrovství jeho má vždycky, jestli ho mají posunutý časově v době, kdy oni jsou v té centralizované přípravě, anebo jestli v té době, kdy jsou v těch klubech, jestli je stahují a dělají nějaké tripy, anebo opravdu ta příprava je jenom koncentrovaná do těch 4 měsíců. Então, eu queria perguntar como é que funciona, porque aqui nos clubes nós temos a preparação desde janeiro até verão, não é? E quando queremos treinar para campeonatos, quer continentais ou mundiais, os jogadores têm que sair dos clubes e sacrificar algum tempo para a preparação, não é? Para esses campeonatos. E ele não percebeu muito bem como funciona então no Brasil, no centro. Porque como funciona durante os 4 meses? Os clubes sofrem igual aos clubes deles. Os atletas saem do clube. On vlastně říká, že ty kluby v Brazílii jakoby trpí tím stejným, co tady, že ti hráči se musí stáhnout z těch svých klubů v průběhu té přípravy na ty turnaje. Então, os clubes de lá talvez tenham as mesmas dificuldades dos clubes de cá. Takže kluby tam mají stejné problémy jako tady. Porém, durante os 4 meses, eles são atletas da seleção. Não jogam pelo clube. A v průběhu těch 4 měsíců jsou striktně hráči vlastně reprezentace. Nehrají za své kluby. A jaký 4 měsíce teda to jsou? E quais meses são? Os 4 meses? Depende de quando é o campeonato. Normalmente no primeiro semestre. Ono záleží, kdy je vlastně ten turnaj, ale většinou to bývá v prvním semestru.
nós sabemos... No primeiro semestre do ano. Então, desde janeiro até... Não, aí de março a junho, né? São 4 meses, normalmente. Mas depende de quando é o campeonato mundial. O mundial só. O mundial normalmente de agosto, julho, agosto, setembro. Em algum mês desses 3. Vlastně mistrovství světa bývá většinou od července do srpna, takže to musí být vlastně mimo tady tyhle měsíce. E os técnicos dos clubes também não gostam dessa ideia de estar, o atleta do clube estar 4 meses na seleção. A technici těch klubů to taky jim se to taky nelíbí moc, že musí být v průběhu těch 4 měsíců vlastně. Porém, mas se nós quisermos manter a equipe adulta em alto rendimento, é necessário fazer isso. Ale pokud chceme udržet nějakou úroveň, tak je potřeba, abychom to takhle dělali. Porque é impossível, e também porque houve uma queda técnica na formação de novos jogadores. Uma queda? Uma queda técnica, uma condição técnica de jogo, de jogar bem, né? Fazer a técnica correta. Nós perdemos isso. Aí nós temos que trabalhar mais na seleção. Musí stejný termíny, třeba jakoby kvalifikace na mistrovství Jižní Ameriky kadetu, že jo? No nemusí, tam můžou být prostě posunuty. Kdy se hraje kontinentální mistrovství? Quando é que o campeonato Um ano continental? antes. Um ano antes. Em 2012. Sim, mas qual mês? Depende, foi no segundo semestre. Então nós começamos também no segundo semestre. Então depende da data. Ono záleží, není tam nějaké striktní datum, říká v druhém semestru. 2012. Sim, mas no último ano, qual mês foi? O campeonato continental? O continental foi em novembro. Novembro. Mas para sul-americano nós usamos só 2 meses e meio de trabalho. O Mundial 4. Oni vlastně, ten minulý kontinentální to mistrovství bylo v listopadu a na tohle oni používají 2 měsíce toho tréninku. Proto světové mistrovství používají 4 měsíce tréninku. Porque o voleibol na América do Sul não é tão forte quanto a Europa. Protože volejbal v Jižní Americe není tak silný, tak dominantní jako tady v Evropě. Porque tem Brasil, Argentina, Chile, que classificou para o Mundial, e Venezuela. Protože volejbal se vlastně hraje v Brazílii, v Argentině, v Chile, která se kvalifikovala na mistrovství světa. E às vezes Colômbia. A ve Venezuele. Omezují teda pak soutěže jako naproti tomu, aby mohli prostě mít ty 4 měsíce třeba, tak prostě tu soutěž celou soutěž jakou myslíte? Ty klubový soutěže juniorů. Forma té soutěže mládeže, že mají turnaj a ty turnaje končí k nějakému datu a na to můžou nastoupit do reprezentace, nebo se to nějakým způsobem překrývá ještě. Všichni hrajou v chlapské druhé divizi. Jo, takže... Ty vybraný, ty 4 měsíce. Então vocês fazem alguma redução da liga dos juniores? Ou como funciona? Não, por conta de treinamento, nós reduzimos o período de treinamento para o campeonato continental. Sim. E para o Mundial, 4 meses, em média. Já jsem asi úplně přesně nepochopila tu vaši otázku. Oni mají nějaký klubovou soutěž mládeže. A z těch klubů oni potom se ty lidi stáhnou, ty kluci stáhnou a jsou 4 měsíce pohromadě někde. Ale pokud jsou to 4 měsíce, tak oni prostě tu soutěž mají, buď si to udělají soutěž tak, že prostě skončí a oni z těch klubů jdou do toho tréninkového 4měsíčního cyklu, nebo to zasáhne, nebo ty soutěže pokračují a akorát ty hráči tam nejsou. Tak jsem to myslím. Como é que funciona com as competições não de seleção nacional, mas na liga normal com os juniores? Porque quando eles têm que treinar durante aqueles 4 meses, eles têm que fazer uma redução da competição, porque os jogadores estão lá no centro, não é? Sim. E eles não podem jogar pelo seu clube. Então, como funciona? Eles jogam, eles continuam jogando sem os jogadores da seleção. Takže Tem outros jogadores.
ty kluby pokračují vlastně bez toho, aniž by hráli s těmi topy, kteří jsou vlastně v tom centru a trénují na ty místě. Isso foi necessário fazer para nós mantermos o nível do nosso voleibol. Tohle bylo potřeba udělat, abychom udrželi vlastně ten... A jak ty kluby oni přesvědčí, aby jim ty hráči dali? Porque antes da pergunta dele, pede desculpa aí, antes quero completar. Porque não adianta somente o clube ser forte, se não tivermos resultados internacionais. Ono nestačí, když máme dobré kluby, ale je potřeba mít vlastně tu národní úroveň jakoby vysokou. Os investimentos em equipes profissionais só vêm se tivermos resultados internacionais com as seleções adultas. Protože investice do těch klubů vlastně nám jdou pouze, pokud máme dobré výsledky na té mezinárodní úrovni, což každý jakoby vidí. Se não tivermos resultados, nós teremos uma liga fraca, com pouco investimento. Když nebudeme mít výsledky na té mezinárodní úrovni, tak budeme mít slabou ligu s malou investicemi a to nechceme. A já se omlouvám, jestli se předtím ptal jsem se, jak ty kluby oni přesvědčují, aby ty hráče prostě pustili, nebo jestli mají nějaký princip, nevím, nějaký... Odběn třeba, nebo... Jakým principu oni je pustí a... Režim uvolňování z klubu do reprezentace. Como é que funciona aquele sistema de convencer os clubes para deixar os jogadores treinar na seleção? Eles não se convencem, eles já sabem que vão estar com a gente. Oni se nepřesvědčují, prostě ví, že je musí pustit. Takže to je tady direktivně. To je direto, ne? Je to prostě direktivní. Já bych se tady ještě zeptal, oni musí zákonitě přijít o vrchol sezóny. To znamená, jestli třeba oni je pouští aspoň třeba dohrát nějaký vrcholový turnaj v té své kategorii. Então, quando há aquele pico do ano, no nível dos clubes, os jogadores têm que sacrificar aquele pico. Então, como é que funciona? Naquele pico da estação ou da sessão, eles não podem, mesmo nos jogos mais importantes, não. Porque normalmente no primeiro semestre acontece o Mundial, o Campeonato Mundial, no primeiro semestre. E o clube organiza as principais competições para o segundo semestre, quando ele está no clube. V tom prvním semestru se odehrává většinou to mistrovství světa a vrchol sezóny je většinou právě v tom druhém semestru, nebo tedy v druhé polovině roku. Takže oni mají soutěž naopak jak my? Tak tady my jsme to vědět od kterých měsíců přesně, jakoby jestli to hrajou v lednu, nebo jestli to hrajou, protože pro nás první a druhý semestr není úplně asi pochopitelné, nebo jestli mluvím další. Takže roční rámec roku v rámci reprezentace klubů. Od ledna do prosince jakoby ten harmonogram, jak mají se skládat. Então, qual é o harmonogramu do ano? Então, no nível nacional, os clubes jogam desde quando até quando? Eles jogam eles começam a trabalhar em fevereiro e vai até dezembro. Tam, kde ty chceš trénovat techniku, 10 oni trénují techniku. Sim, mas a competição principal deles normalmente no segundo semestre. Que pode ser de outubro, novembro, dezembro. Mas o problema é que nós não sabemos exatamente o que é o segundo semestre, porque nós não... É porque é diferente daqui. Sim, eu acho que é diferente. Porque é diferente daqui, a nossa temporada não é igual a vocês, é o contrário, por causa do verão. A ten problém, že oni vlastně mají jiný cyklus toho roku, že oni mají léto v jiný měsíce. A temporada começa em fevereiro para os jovens, infanto e juvenis. A ta sezóna začíná v únoru. Fevereiro e vai até dezembro. A trvá až do prosince. E a liga profissional segue o calendário europeu. A liga profissional. A profissionální liga následuje ten evropský kalendář. São duas coisas diferentes. Což jsou vlastně dvě rozdílné věci v Brasilii. Normalmente, os jovens, janeiro e fevereiro, não treinam, porque férias escolares, verão, praia e descanso.
Ženevě federace. Tam vlastně leden a únor a během těchto měsíců ti mladí hráči netrénují, protože mají prázdniny. Tam je to vlastně jiné než... Na verdade, nós temos dois... Na verdade, nós temos dois calendários. Um calendário profissional, que são os clubes profissionais, mais a seleção adulta, que segue o modelo europeu. O calendário europeu. Mají jakoby ty dva kalendáře, ta národní reprezentace, profesionální kluby vlastně následují ten evropský jakoby kalendář. Senior national team. Já teda jsem pro, aby jsme opustili nějak ty soutěže a zkusili teda otevřít to téma ty náplně tréninku, jak trénu a objemy a tak dále. A když se vrátím teda k tomu, tak předtím říkal, že trenér reprezentace nějakým způsobem ovlivňuje trenéry juniorských reprezentací a vymýšlejí společně nějaký program toho družstva. Jestli mají páku, aby dohlídli takhle i do klubů v těch regionech. To znamená, jestli prostě centrální nějaká svazová komise technická dokáže ovlivnit práci trenérů v těch regionech a v klubech. Na té úrovni jestli zkrátka dokáže on jako prostě trenér reprezentace ovlivňovat, jak trénují v oddílech v těch jednotlivých provinciích. Então, a pergunta é se você pode influenciar de uma maneira qualquer um treinador técnico, não é? Como eles treinam nas regiões e nas províncias. Então, porque é centralizado, não é? Isso pode influenciar de uma maneira... Sim. Por isso que criamos aquele programa Técnicos, que são os técnicos colaboradores. Právě proto jsme vyvinuli ten program, o něm jsme mluvili, těch techniků, kteří spolupracují vlastně s jednotlivými regiony. Nós fazemos palestras e cursos para eles e definimos o nosso conceito de jogo. A my pro ně děláme různá školení a nějaké workshopy a na nich je vlastně učíme, jaké je to naše know-how té technické stránky. E eles voltam para os estados e são obrigados a fazer reuniões com outros técnicos. A oni se vrátí pak do těch svých jednotlivých států a jsou povinni vlastně implementovat to, co se naučili na té jakoby vyšší úrovni do těch jednotlivých svých klubů. Para que todo o Brasil, em teoria, né, porque é difícil, entendam o conceito do nosso jogo. Tak, aby celá Brazílie, obrazně řečeno, pochopila to, jak my to chceme hrát na té technické úrovni vlastně. Para podermos treinar menos, 3 meses, 2 meses só. E aí eles ficaram mais tempo nos clubes. Então, se todos os técnicos do Brasil entenderem o conceito, nós vamos no futuro treinar menos. Takže když vlastně všichni ty trenéři z té Brazílie pochopí to jejich technické know-how, tak potom nemusí obětovat tolik času vlastně tomu, aby je stahovali z těch klubů. E teremos menos briga com os clubes. A mají méně starostí vlastně s těma klubama. Těch 20 techniků jsou jako profissionálové. Os técnicos são profissionais? Não, trabalham com a formação, não trabalham em equipes profissionais, trabalham com a base, com a formação de jogadores, com jovens. Sim. Não são profissionais do voleibol, mas não trabalham com equipes profissionais. Oni jsou profesionálové volejbaloví, ale nepracují s těmi vlastně profesionálními družstvy. Oni patří ke svazu, tedy jakoby jejich federaci volejbalový. Fazem parte da federação? Sim, são colaboradores da confederação. São spolupracovníci té federace. É uma forma que achamos para fazer um trabalho único, né? E tentar diminuir esse tempo de treinamento junto conosco. A tím se snaží vlastně nějakým způsobem to unifikovat, tak aby to nebylo tam víc postupů a tím pádem nemusí obětovat tolik času tomu tréninku. E quem sabe trabalhar somente 2 meses na seleção e 8 meses no clube. Tak, aby se dalo pracovat ideálně 2 měsíce v reprezentaci a 8 zbylých měsíců vlastně v klubech. Aí
as pessoas não vão brigar muito comigo. Os técnicos dos clubes não vão brigar muito comigo. Eles não gostam? Porque eles saem do clube para treinar com a seleção. Sim. Eles vão brigar menos, ficando mais tempo com eles. Brigar? Brigar lutar? No, diskutir. Takže tak, abychom se nemuseli prostě hádat o těch jednotlivých postupech, to myslím, že... Já teď nevím, samozřejmě asi nás nenechá úplně mimo pod pokličku, ale třeba, aby to bylo konkrétní, tak dneska jsme viděli markantní rozdíl třeba na přihrávce. To znamená, oni mají nějakou filozofii přihrávky, jak postupuje, učej a jestli prostě aspoň obecně může tu filozofii třeba nastínit. Jak to, že prostě, když to řeknu úplně laicky, jak to, že všichni přidávají dobře, jak je to možné, jako, jaká je ta filozofie? Para ficarmos mais concretos, eu acho que você não vai dizer todo, não é? Porque é a vossa filosofia, é o vosso know-how, mas como é que funciona? Porque ele disse que vocês têm um levantamento muito bom. Então, como é que funciona? Como é que é possível que todos fazem o levantamento perfeito? Martin, možná ještě jaká... Eu posso tentar ajudar. Pokusím se vám tady pomoct pomocí obrázku. Švále, zkoušel. Nevím, která z nich je. Jedna z nich jako je dobrá, nevím. Eu vou tentar responder. Tá? On se pokusí odpovědět. Berta? Todos são técnicos como eu, né? Všichni jste technici jako já, ne? Tem que ter um pensamento tático a todo instante. Takže byste měli mít nějakou technickou představu. Modelo brasileiro. Brazilský model. Nós temos que ter um conceito para o saque. Serviço. Sim. Máme nějaký know-how na conceito. Serviço, podání. Tá? Como eu posso fazer os pontos? Jak můžu vlastně získat nějaké body? Né? Com saque flutuante. Teď si teda omlouvám, or jump service. Ok? To je s výskokem podání. Saque, recepção, vlastně conceito. Ne, recepção é jako přimutí. A linha de recepção dos três. Linha de recepção. Formace přihlášených hráčů. For example, quem recebe? Kdo je ten, který přijme ten balon? Essa dúvida nós não podemos ter. Nemůžeme mít tuhle pochybnost. Neexistuje. E para cada fundamento, saque e recepção tem que ter um conceito, na minha opinião. Musíme na to mít nějaké know-how, nějaký para o saque. Vlastně. Eu não sou um bom desenhista. Omlouvám se, nekreslím moc dobře, ale co se týče podání. Para todos os saques com salto, všechny podání s výskokem. O salto tem que ser em 50 centímetros da linha de fundo. O salto. Ten výskok musí být 50 cm antes da linha. Odráží se do 50 cm. O salto
Musí se odrazit 50 centímetros. Antes da linha. Před dělící čárou. E golpear a bola o mais distante possível da linha. A dopadnout co nejdál od té čáry. Certo? Para imaginarmos, para pensarmos. Abychom si to lépe představili. Se o golpe acontece 2 metros dopadne ten hráč 2 metry od té čáry. E a recepção 2 metros para frente, temos quantos metros menos? A ti hráči jsou postaveni taky 2 metry od čáry, tak kolik je to metrů? 18 menos 2 méně 2 menos 2 méně 2 14. 14 metros do voo da bola. Takže 14 metrů je vlastně let toho balónu. Isso é conceito do que fazer no saque. Takže to je nějaký návod, nebo to know-how, co dělat vlastně s podáním. Se você saca para cá, když podáte sem, perde 10% da sua capacidade de potência. Ztratíte 10% vlastně nějakého toho potenciálu z té vaší kapacity. Não sou eu que digo, existem estudos que fazem isso. Na to jsem nepřišel já, ale existují na to různé studie. Vocês têm um conceito de como sacar na equipe de vocês? Vy máte nějaký návod na to, jak podávat ve vašich klubech? E para cada fundamento tem que ter um conceito. A pro vlastně každý z těch... Se não tiver o conceito, vamos trabalhar com a sorte. Pro každou technickou stránku hry musíte mít nějaký návod. Jinak budete hrát na to, že spolíháte na štěstí a tak to nefunguje. E sorte depende... Protože štěstí záleží na... Se você foi uma boa pessoa ou não. Na tom, jestli jste dobrá osobnost. Eu prefiro não contar com a sorte. A já dávám přednost tomu, že nepočítám se štěstím. Eu prefiro melhorar os meus conceitos de jogo. Radši pracuji na tom, aby zlepšoval návody na to, jak hrát. Ok? Exemplo. Například. Bloqueio. Conceito. Tá? Com a qualidade da recepção. Kvalita vlastně přibudí toho míče. A, B, C. Todos entendem, né? Claro, acho. O que fazer com a recepção A no bloqueio? Co dělat na blocích A? Okay. O que fazer com a recepção com qualidade B? Co dělat s kvalitou B? E o que fazer com a qualidade com recepção C? Co dělat s kvalitou C? O que fazer no bloqueio? Co dělat na těch blocích? Se você não tiver esses conceitos, volta a depender da sorte. A když nemáte ty návody nebo to know-how, tak se zase vrátíte k tomu, že spolíháte na štěstí. Sorte não ganha jogo. Takže vlastně jinými slovy se dá říct, že ten koncept znamená, že u nich teda jakoby taktika předchází techniku. Então a tática é mais importante do que a técnica. A técnica é mais importante, porque sem técnica não há conceito nenhum. Návod na hru v každé herní situaci. É importante, sem técnica, bez techniky não nemůžeme mít žádný návod, žádný koncept toho. Dobře, a jakoby, to je jasný, ale když to zjednoduším, tak my máme 2 hráče, jeden je Čech a jeden je Brazilec. Na ně letí stejný servis, oni jsou stejně velký, oni jsou stejně starý,
A tenkrát jsme přišli za jedna auto, našel se to otevřít na tribunu. To je ta podstata toho, jak je to je, na to se ptáme. Jako tohle je dobrý, ale na to se ptáme. Tak třeba, jestli teda drillujou, to je, jak trénují si opakováním, drillujou tu dokonalou techniku opakováním, nebo to je to pro nás podstatné. Sim, isto está mais ou menos claro. Mas o que é que eles não percebem é que há dois jogadores, um checo e um brasileiro. E quando eles recebem a bola do saco, o jogador brasileiro vai jogar muito melhor do que o checo. Do checo, a bola vai saltar para fora. Então, como é que vocês treinam? Vocês treinam com a repetição ou como é que funciona? Com o drill, você conhece a palavra? Sim? 2 meses trabalhando técnica individual. Isso é importante, talvez eles tenham esquecido. Que o mais importante é dominarmos e controlarmos a bola. V průběhu 2 měsíců je ten individuální technický trénink. Právě proto, abychom nějakým způsobem byli schopni ovládat ten míč, abychom byli vlastně perfektní v těch jednotlivých oddílech. Buscamos a perfeição a todo instante. A hledáme tu dokonalost vlastně v každém tom momentu, v každém tom opakování. Porque se você treina o erro e não se preocupa com a boa técnica, a tua equipe vai jogar com erro. A sua equipe vai jogar com erro. Por exemplo, se você treina errando muito e não corrige, você vai jogar errando muito. Pokud pouze trénujete, tak je to sice hezké, ale musíte prostě zlepšovat ty chyby, jinak se nikdy nezlepší. Takže opakování prostě. Então, repetição. Repetição, informação, opakování, filmagem. Informace, filmování, vlastně použití techniky. Prosím vás, kdo připravuje ten technický koncept, jak má vypadat správně přihrávka, nebo jak má vypadat správně blok, nebo jak má vypadat správně technický provedení podání? To dělají taky ti trenéři kadeckého, juniorského a áčkového týmu? Então, quem é que prepara esse conceito técnico? São os treinadores técnicos da seleção? De todas as seleções. Bernardo, técnico da seleção juvenil, e eu. Jsou to vlastně všichni na těch 3 úrovních a Takže oni dělají spolupracují na tom. jak technickou, tak taktickou přípravu. Então, vocês todos fazem a preparação técnica e tática? Sim, nós. Os 3? É, um conceito, é importante dizer que esse é o nosso conceito, que nós, eu não sei, a República Tcheca pode ter outro conceito. To je vlastně ten jejich koncept, nevím jak, ten náš koncept, nevím jak je to u vás. Vy můžete mít jiný koncept, ale takhle to funguje u nás. E eu não quero dizer que esse é o melhor, é o nosso, que a gente faz. Já neříkám, že tohle je ten nejlepší, ale je to prostě ten náš a funguje nám. Takže když to shrneme, takže oni de facto mají na začátku jasnou představu, jak má vypadat ten koncový stav. A k tomu koncovnímu stavu se propracují prostě opakováním a drillem. Então, para resumir, vocês têm uma ideia perfeita bem clara, bem definida. Bem definida e depois vocês só treinam para atingir essa. Je to přesně tak, jak jste říkal. Obráceně, když to přeženu úplně, tak víceméně techniku v brazilském volejbalu definují de facto 3 lidi. On, Bernardo a podobně. A prostřednictvím, řekněme, nějakých 40 techniků ji distribuují do jednotlivých oddílů a tito 3 lidi definují, tak, jak bude vypadat brazilský volejbal. Je to tak? Então, quando exageramos, são as 3 pessoas que definem essa parte técnica do voleibol brasileiro, que depois é distribuído pelos outros treinadores, pelas províncias, não é? Exato. Quando exageramos, porque são 3 pessoas, né? É, na verdade, são mais de 3 pessoas, porque tem cada... E isso vem, esse conceito não é de agora, ele foi construído há 20 anos atrás. Slyšíme všechny komise. Tento koncept není jakoby úplně nejnovější, už je starší, ale outros treinadores. Není to samozřejmě záležitost pouze 3 osob, protože každý z nich má zase jakoby svůj tým. Especialmente o Bernardo, que é o Elito Bernardo, ele tem essa linha de conceito de jogo. A je to ten Bernardo, který vlastně tuhle teorii zastává nejvíce. E a minha missão como técnico da seleção
sub-19 é buscar jogadores que possam estar na seleção adulta um dia. A moje taková nějaká mise je hledat mezi tou reprezentací do 19 let hráči, kteří by se jednoho dne mohli stát reprezentanty té národní. Eu tenho que seguir o conceito brasileiro de jogo. A já musím následovat ten koncept té brazilské, vlastně ten brazilský koncept. Porque foi conceito que até o momento ele deu certo. Protože je to prostě koncept, který až do posud fungoval, tak proč ho měnit? Para cada dos fundamentos. Pro každý z těch jednotlivých oddílů. Todos esses conceitos são discutidos com os jogadores, que são o principal. A všechny tyhle věci vlastně diskutujeme s hráči, což je taky důležité. Eles obrigatoriamente têm que entender esse conceito. Oni povinně musí rozumět tomuhle konceptu. Por exemplo, recepção, qualidade A, ou aqui, na posição básica do bloqueio. Tak co se týče těch bloků, ta kvalita A, jestli, to jste asi viděli. Eu escuto muitos técnicos dizendo que tem que estar com os braços altos. Tem? Não, eu escuto de outros técnicos que tem. Quais técnicos? Outros do Brasil, outros técnicos pelo mundo. Você escuta que deveria ser assim. Ono od hodně techniků v Brazílii poslouchá, že by to mělo být s těmi napětými ruce. E eu falo que depende, não necessariamente tem que estar assim. A já říkám, že to záleží na konkrétní situaci, že to ne vždy musí být takhle. Vai depender da estratégia para essa recepção. Entende? Isso é conceito. Rozumíte tomu konceptu? Je vaše asi. Ok? No, dobře, a ještě teda, možná tohle je trošku odbočka, ale přesto to podle mě je důležitý. Když oni pracují prostě s hráčema, kteří jsou nějak pohybově vybavení, a tady u nás taky, my jsme se o tom tady dneska bavili, zrovna, že prostě ty hráči jako pohybově vybavení nemáme. Nemáte. Nejsou tady. Tak jak stává se jim to, co nám, že prostě přijde hráč, který není elementárně pohybově vybavený, takže nemá základní nějakou gymnastiku, atletiku, že to neumějí a jak s takovými hráči pracují. Jestli atletický, gymnastický prvky v přípravě u těch třeba žákovských družstev, jestli se dějou, jak zabírají místa, jak tenhle problém řeší, protože u nás v žácích první půl roky učí chodit člověk. Pak jim dával, než se zabijou. A nebo možná, jestli brazilský jakoby, edukační systém je takový, že normálně na základkách a všude se tak učí sportovat, že s tímhle nemají problém. Então, aqui quando exageramos outra vez, às vezes acontece que os jogadores não têm aquela qualidade física muito boa. E parece que no Brasil isso não é o problema. O senhor aqui disse que é muito comum que jogador, menino vem e não se pode mexer muito bem. Então, como é que funciona no Brasil? Há algum sistema de educação para manter a atividade física ou vocês têm esse problema ou não? Não, é que na verdade a nossa gente, os brasileiros sofreram influência de muitos países, de muitas culturas. My vlastně ve skutečnosti Brazilci, nebo teda naši lidé, jsou poznamenáni tím, že jsou namixovaní vlastně z více kultur, z více národností. E aproveitamos as qualidades de cada raça, de cada cultura. A my využíváme toho právě téhle různorodosti, že z každého toho vlastně vypíchneme to nejlepší. E é povo misturado. Je to lid, který je vlastně namixovaný, je tam více ras, více kultur. Eles podem imaginar japonês negro? É uma pergunta? Não, pergunta para ele. Umíte si představit černého Japonce? No Brasil nós temos. Que jogou voleibol. V Brazílii mají takové černé Japonce, kteří hrají volejbal. É negro. Je černý. O olho puxado. Se šikmými očima. E salta. A skáče. Uma miscigenação de raças. Je to prostě totální mix všech ras. E que às vezes em outros povos isso não acontece. A to je právě to, co se neděje běžně, že v ostatních
ostatních národů. Takže oni s tím nemají problém, s tou ohrabaností. Então vocês não têm esse problema. Não, porque nós buscamos muitos meninos, nós avaliamos muitos meninos. E nem todos vão ter condição de jogar em alto rendimento, em alto nível. Oni vlastně hledají mezi velkým množstvím malých klubů, takže nemají vlastně problém, že by někdo byl nemotorný. A možná kdy to hledání začíná, protože takhle to vypadá, že se poprvé schází třeba 3 měsíce před mistrovstvím Jižní Ameriky kadetů. Jestli třeba už ale víjou, že už hlídají 12 lety, jako svaz. Asi kluby je hlídají, ale jestli je svaz k tomu nějakým způsobem. Vy se ptáte, kdy začíná ten nábor, jakoby ten... To je sledování. Jakoby, ale jakoby z reprezentace. Začíná ta reprezentace, jakoby, Když se dostane hráč do rukou reprezentačního trenéra. Jestli první kategorie je jejich, jak říká, pre-junior, anebo jestli ještě předtím probíhá nějaký sledování mladších hráčů. Então, quando é que começa essa observação, essa busca dos meninos no nível da federação e do nível assim, Da sim, confederação. da confederação. O ano todo nós buscamos jogadores Sim, mas com contato de telefone e tal, e vamos assistir. Nós assistimos desde a categoria de 13 anos nas competições dos estados, e temos contato com muitos técnicos que nos indicam. E ligam e falam, Percy, aqui no meu estado tem bom jogador. Začíná to většinou od těch 13 let, oni mají ty techniky v těch různých vlastně provinciích, jak jsme se o tom bavili, a mě zavolají, zvednou telefon a řeknou, Percy, mám tady jednoho dobrýho hráče. Uma coisa importante dizer, eu acho, Jedna důležitá věc. como é que é funil? Você sabe o que é funil? Não. Funil. É como se fosse uma peneira que vai... Je peneira? Então, grande e sai pouco aqui embaixo. Água, por exemplo. Ah, sim. Bastante vai gotejando. Como é o nome disso? É um filtro, né? É assim e... To neznám to slovíčko. Jogar voleibol em alto nível é um funil. A hrát volejbal na té vysoké úrovni je v podstatě takový trik. Muita gente praticando. Hodně lidí trénuje. Poucos vão jogar em alto nível. A pouze malá část z nich hrají na té nejvyšší úrovni. Infelizmente. Bohužel. Porque o certo seria que todos pudessem jogar em alto rendimento, mas nem todos são talentos. Samozřejmě všichni by chtěli hrát na té nejvyšší úrovni, ale ne všichni mají ten talent. Então nós temos bastante meninos e meninas